Vážení diváci, vítejte u nového videa. Tentokrát to ze hry Stronghold Crusader Tether Extreme, ale než začneme, chci říct pár slov. Omlouvám se za to, že minulý týden nebylo video ze hry Stronghold Crusader nebo Stronghold Crusader Extreme. Bylo to proto, že jsem měl strašně málo času a nestihl jsem to natočit. Tedy, já jsem to stihl natočit. Jenomže se to natočilo špatně. A důvodem, proč vlastně v tuhle chvíli už začínáme rovnou v misi a ne na začátku, je ten samý důvod, proč jsem nevydal minulé video. Jde o to, že používám novou verzi toho nahrávacího programu Shadowplay a s tou novou verzí si Stronghold nerozumí dobře a ničí mi to rozlišení videa. Z toho důvodu pokusím se začít takhle, doufám, že to nebude vadit a doufám, že to bude dobré. No, ale jakou misi tedy teďka máme? Je to Stronghold Crusader Extreme a mise je taková, že jsme my proti šerifovi, Krise, Praseti a dalšímu šerifovi. Jsme sami, máme polovinu peněz, co mají oni, ale máme jednu výhodu. Máme slušnou požáteční armádu a pokud ji správně využijeme, tak bude ničivá. A to jdeme právě teď udělat. Všechno ven, vy ne a všechno, okamžitý útok na hlavní budovu. Tak, ale to samo o sobě nebude stačit, na to budeme potřebovat rozhodně posily. Tak jídlo si dáme sem, proč sem, to brzy poznáte. Tak a co my hlavně teďka potřebujeme je nějaké to jídlo vůbec zajistit. Takže použijeme tentokrát ne obilí. To se možná divíte proč, ale to také poznáte později. Tak to zatím máme, takže teďka ještě potřebujeme rychle nějaké budovy, nějaké lidi, abychom měli co najímat. Tak to bychom měli, a samozřejmě jsme zapomenout na starou klasiku tržiště. Tak to bychom měli. Tak, máme nějaké lidi, takže potřebujeme rychle, ale rychle jízdu. Tak, pojď a rozstřílet, musíme to okamžitě rozstřílet, když to ještě půjde. Tak, dělejte, pojďte chlapi. Tady máme beranidlo, jediný problém je, že do něj nemáme techniky, tudíž je nám stejně dobré, tak jak když ho propustíme. Tudíž ho můžeme rovnou propustit a nemusíme se o něj starat. Tak, my si tím tady to je docela v pohodě, ale tady musíme rychle postupovat, nesmíme se zastavit. Tak, další lidi, pojďte, pojďte. Peněz nemáme moc, ale v tuhle chvíli do tohohle je musíme investovat. Neboť bychom to měli zbytečně, ale zbytečně těžké. Tak, to už je lepší. Ne, kámo, já si chci hrát nejdřív s tebou. A hraní myslím, že tě jdu zabít. Tak se připrav. Tak, první jízda dorazila, super. No, ale potřebujeme rychle další. Oni tam mají kuše a ty jsou hodně nebezpečné. Tak, pojďte chlapi. Tak, už je to o něco lepší, zkusíme soustředit palbu vždycky na jednoho a zabít je, co nejrychleji to jenom půjde. Tak, dělejte. Ty halaparty využijeme přesně na to, abychom zabili jen ty kuše. Pokud přežijí, tak půjdou i po panovníkovi, ale pokud ne, nevadí, máme tu ještě rytíře v rezervě. Tak, ale mezi tím, co oni tam postupují, tak bychom ještě měli zabezpečit náš samotný hrad, to by mohlo stačit. Jednoduchá brána, nebudeme to nějak komplikovat. Schodiště pro do rezervy. Kdyby náhodou se brána zavřela, tak to bychom měli. Útěšníci. Nahoru. Hotovo. Tak, jak to vypadá tady? Tak, vypadá to, že halapartny konečně dorazily na místo a už tam devastují. Tak, ale potřebujeme další jízdu. Těch pár tisíc do toho musíme dát. Pokud ty peníze neutratíme teďka, po smrti nám budou k ničemu. Tak, dobré, pojďte je tady pozabíjet. Je to v pohodě teďka, už kuše padly, to nám dalo velkou výhodu. A zavoláme si na pomoc palcáty. A jdeme na to, razíme na ně. To nám dá docela slušnou sílu. 20 palcátů, není to největší síla, ale rozhodně je to lepší než nic. Tak, ale pořád máme ještě málo obrany, takže ještě pár těch lučištníků. Musíme trošku posílit hradby. Přece jenom tady to je opravdu slaboučké. Tak to by mohlo snad stačit na chviličku. Tak to bychom měli. Tak jak to vypadá? Zapte ho. Okamžitě. To je rozkaz. No tak dělejte. Je to. Tak a teďka okamžitý útok na Krisu. Nezastavujeme se, pokračujeme. Nesmíme točit zastavit. Pokud zastavíme, prohrajeme. Tak, máme to, další jízda, super. No, a je po něm. Nic tu po něm zůstalo, kromě malého pomátníku.
a i jeho budovaná lodka je zničena. Stejně tak to skončí i s Krysou, že on má rytíře. To by se hodně těžko ničilo. Ale když zabijeme Krysu, jeho budova padne. A pak už budeme naprosto v pohodě. No a mezi tím tady to jídlo. V pohodě se nám hromadí, není moc co řešit. Jo, ty už bys neměl být v pohodě, měl bys se začít hodně bát, protože to, co tady na tebe jde, není zrovna malá útočná síla. Rozdrtí tě. I když zastavíš naše palcáty, naše halapartny, tak už nezastavíš naše rytíře. Hele, nějaké kuše přežili, tak je využijeme na hradbách. Proč ne? Tak a rytíři zatím pomalu jdou a ničí vše, co jim stojí v cestě. Tak pojďte, pronto na hlavní budovu a vyvraždit jí tam. Tak dělejte. Tady asi pár zemře, ale aspoň tu vystříme tady těch vyzabijeme ty účišníky. Tak a teď na panovníka, pojďte. Pronto. No, a je to další i peníze navíc. Skvěle. Jo, teď nechceš, abych ti ubližoval, co? To, že tady po nás střílí, střílí po našich nebohých rytířích, to jako ti máme odpustit? Jen tak? Jako kdyby se to nikdy nestalo? Ne, ne, s tebou už je konec. Tak, přesuneme SMK. Když se podíváme, tady je to horší. Prase, to je v pohodě. Ten má jenom jednotky, to si sám postaví, to je takový chudák. Nemá žádné jednotky zrovna. Na druhou stranu, šerif, rytíře, a ještě tady obrovské množství katapultů. Které chvilku potrvá, než je teda využije, takže bychom měli mít, měli bychom být v pohodě. Tak a když je to hotovo, to, co jsem chtěl udělat, tak uděláme další věc. Jo, my nemáme kamení, nevadí, trošku okoupíme, jen abychom postavili tu věž. To bude tady. Obsadíme ji. A rovnou postavíme i balistu. Protože ta, jak všichni víme, má obrovskou sílu. Tak, technici, pojďte. Tak, a ještě by to chtěl pár dalších, tak to by mohlo stačit. A teď máme jednu věc, a to je ta. Všechno prodáme, všechno dřevo, všechen kámen a zboříme tohle. Všechny naše skladiště. Možná si říkáte proč. No jde o to, že my je jenom jednoduše vememe a přesuneme jinam. Přesuneme je sem nahoru, kde, jak můžete vidět, nám poslouží no tak... Těsně vedle a nelíbí se mi to. Takže to opravíme. Tady ještě pár a to nám bude stačit. Tak ještě to chce. A už nemůžeme, super. Takže teďka už jenom jednoduše koupíme si. Jo, tohle není hezké. To opravdu není hezké. No, chvilku to musí vydržet. Postavíme si tady kamenolomy. Několik kamenolomů, které nám budou dávat obrovské množství kamene. A jelikož je to takhle neuvěřitelně blízko, tak ještě další dřevo, jelikož je to takhle neuvěřitelně blízko, tak to dlouho nepotrvá. Potrvá to jenom chviličku, než oni to dostanou do skladiště. Což znamená, že my to budeme moct velice lehce prodat. Jaj, toho dřeva je potřeba vážně hodně, ale máme peníze. Jo, už je to tady. Ten otravný katapult už není. Tak, akorát tady je docela problém těch rytířů, oni tady mají vážně hodně, takže těm našim lučišníkům prostě musíme pomoct za každou cenu. Tak, to je mnohem lepší. No a tohle už oni vyřídí a nedá jim to moc práce. Tak, ať jsme to. Takže zpátky. Budovy. Potřebujeme více lidí, aby měli co, aby tam měli lidi, co budou právě v těch kamenolomech pracovat. Tak, tohle by mohlo zatím stačit. Protože teďka tady budeme nosit obrovské množství kamene, my to budeme moct velmi rychle a lehce prodat, což znamená velmi dobrý profit. Tak koukám, otroci, a pro všechny případy sem radši dáme vodu, kdyby náhodou dokázali proniknout. Což doufejme se jim nepovede, ale člověk si nemůže být nikdy jistý. Tak, použili jsme bohužel hodně těch šípů, když ta salva kamení nám teďka trochu chybí, ale až ji budeme mít, tohle půjde dolů. Když mluvíme tak o téhle budově, tak uděláme ještě jednu věc. Tři technici a půjdete tady nahoru. Tady máme teďka nádherné zelené území. Jenom to čeká, až se tady rozrosteme. Ale zároveň máme dostřel sem. Když bude trebušit někde tady,
tak dostřejme na tuhle budovu a budeme ji moc zničit bez té salvy kamení. Nebo jenom s jednou a dorazit to, což nám krásně pomůže. Tak a když máme tady ty, postavíme nějaké ty kryty a dáme to na věž, jen tak pro jistotu. Ne, my už o tobě víme, prase. Ten zápach tě předbíhá na kilometry, takže my už o tobě víme dávno. A jestli si myslíš, že ti tenhle teatrální přístup pomůže, nepomůže. V ničem. Tak jak to vypadá, ještě nemáme žádné kamení, no tak, chvilku jim potrvá, než tam dojdou, takže už bychom to mohli trošku zrychlit, přece měli jsme to na nízkou rychlost, abychom to všechno stíhali po začátku. Ale teď už není moc důvod, proč. Tak, zatím to všechno docela stíháme. Tak, tady už máme i rezervu, kdyby se jim podařilo proniknout, tak je odrazíme. Koukám, asi budu muset koupit nějaké to kamení a rychle to opravit. Tak, aby to bylo lepší. Ne, ty nás na kousičky nerozmačkáš. My potom použijeme palcáty a rozmačkáme tebe na kousičky. A to nebude příjemné. No a hele, už to máme nabito. Pum. A jo. No, ještě jedna salva a mělo to být hotovo. Super. Mezitím, technici tady nahoře dorazili na místo. Musím být někde tady, odhadem. OK, to už je trochu moc. Cože? Aha, tak to vypadá, že oni přece jenom dva trefili. No jo, no, co se dá dělat? Takže dva najmeme, pošleme je ta... Moment. Kolik je teda mrtvých? Dva. Dobré. Takže tohle už bylo moc blízko. Co takhle odtud? Půjde to? Vypadá to, že ten... Že ty katapulty... travují víc, než by měly. No tohle už by mělo být lepší. Tak, on pomalu vlastně staví ten prák, ty technici se k němu brzo připojí a rozstřílíme tu budovu. Dříve, než bude on schopný udělat nějaké větší škody. Ale mezi tím tady dole... No tak... Tady to je prostě pohoda. Tak a konečně už se můžeme vrhnout na to, co jsem chtěl udělat už delší dobu. Jde o to, že teďka si získáme velkou zásobu dřeva. Hodně velkou. Tak 300 kusů by nám mohlo stačit. Rozšíříme naše sípky. Docela výrazným způsobem. A ještě tady a tady a takhle nahoru. Vejde se ještě nějaká, ne a to už je všechno. A postavíme tady, mohli bychom postavit mléčné farmy, ale myslím si, že postavíme tady větší sady. Jo, teďka máme prostoru více, než kolik bychom vážně potřebovali. Takže můžeme stavět, jak jen chceme. Už máme ohromné množství těch sadů. Ani se nemusím ohlížet na nějaké místo, aby to bylo přesně využité. Stačí to prostě stavět, jak to jde pod ruku. Tak, další. A to je vlastně ten důvod, proč je ta sípka tady. Mají teďka lepší přístup k tomu. Tak, a to znamená, že ještě musíme postavit další domy, protože nemáme tolik lidí. Tak, a tady můžeme krásně těžit dřevo. To je právě důvod, proč teďka nevyužívám, no, oblíbené obilné farmy. Protože nám jsou k ničemu. K čemu by nám bylo teďka obilí, které by museli nosit až tam nahoru, tady by ho třeba mlýny semleli, ale pekárny by ho až tady někde přidělali a museli to nosit až semka, zbytečně zdlouhavé. Tak a konečně se nám podařilo zničit tu otravnou budovu. Tak. No ale no tak, zase jednoho zabili, to si dělají srandu. Jo, vy tři na hradby, okamžitě. Tak a ty, pojď tam. Manning siege equipment. Tak, pro jistotu to tady zase trošičku rozstřílíme. Tyto jsou blíže k nám, tak to bychom měli. A jak to vypadá dál? No teď už to nevypadá tak špatně. Máme docela silnou obranou pozici. Máme teďka obrovské množství kamene, takže můžeme stavět věže jako závod. Takže vy musíte trochu vejš, abyste udělali místo právě pro tyhle věže. No a teď ať si něco zkusí. Teď, ať něco zkusí. Tak, tady rozvineme další hradbu, abychom měli kam dát schody.
No a když už máme tolik věží, tolik krásných věží, tak je trošičku osadíme něčím velice účinným. To znamená, máme 4. Tak, teďka bychom jich měli mít 8. Jo, máme. 1, 2, 3, 4. Tak, to bychom měli, ale balisty sami nás nevytrhnou. Potřebujeme i nějaké ty lučišníky. Tak, to už je mnohem lepší. A máme tady. A rovnou hnedka na hradbu. Tak, to bychom měli. Co tady nahoře? Konečně. Jaj. OK. Takže ještě o kousíček dál. Někde tady. Jo, ale jejich katapulty už začínají otravovat. Jaj. Tohle je zvláštní, ty jejich katapulty mají tak velký dosah. No dobře, tak to necháme být. Minule mi to vyšlo, ale teď to necháme být. On ty katapulty stejně nějak extra nevyužívá ve skutečném útoku. No, pojďte na hradby, nebo ne na hradby, právě na věž, pojďte, chlapi. Co děláte na hradbách? Tak, to je lepší. No, a teďka už si myslím, že je docela slušně devastujeme. Máme tady, koukám navíc, pět kopií od začátku, těch se můžeme zbavit, ty my nepotřebujeme. No a potřebujeme arabské lučišníky. Tak, to bychom měli. Akorát, že teďka nám bohužel došlo zlato. Což by mohl být problém. Kdybychom už neměli rozjetý tak výborný průmysl z kamení. Tak a hnedka máme nějaké peníze navíc. A jak to vypadá, stíhají to odvážet? Ano, vypadá, že stíhají. A přibývá to nádherně. Co kdybychom? Dáme sem ještě jeden? Ale jo, ještě jeden jo a ještě jeden tady. A teď už by... Ohle, to ještě taky jeden vejde, tak pojďte. Ne, tady to dělat nebudeme, tady bychom to zastavili a museli by to zbytečně komplikovaně obcházet. Mohli bychom těžit i železo. Což konec konců máme dřevo, máme tu místo na železo, tak toho využijeme. A hlavní problém s železem je ten, že ho nosí strašně pomalu. Že mají obrovskou vzdálenost pravidla. Představte si, kdyby to nosili až semka, v hlavní budově. Ale teďka tu mají pár metrů. Tudíž by to mělo být mnohem. Oh. Koukám, tady už je připravená salva, kam ještě jsem ji nevyužil. Tak, a má po všech těch svých mizerných katapultech. Tak, to je mnohem lepší, krásný to pocit. Tak, ale... My bychom už tuhle chvíli měli začít přemýšlet o útoku. A to tak, že použijeme něco rychlého, nebudeme se zdržovat. Evropští či... Arabští rytíři jsou strašně pomalí. A jediná relativně dobrá, rychlá jednotka... Jsou tu ty palcáty, o kterých jsem mluvil dříve. Tudíž to je přesně to, co použijeme. A jelikož tady máme teďka místa více, než kdy potřebujeme, tak třeba 4 zbrojnice tady postavíme vedle sebe a tak. Tak. Do toho potom koupíme zbraně. Ani ne, že ty zbraně budeme vyrábět. My si je můžeme prostě koupit. A... Ha, pěkně to padlo na místo. A budeme je schromažďovat tady, aby nemuseli chodit tak strašně daleko. Jo, teď máme ještě od Krysy jedno kopii, ale... K čemu je nám jedno kopí? To už jsme dávno zatím. Prodáme, hotovo. Tak, jak to vypadá? Už za chviličku další salva, super. Standardně bych asi už teď využil peníze, ale... Ne. To bum bum ti bude znít tobě v hlavě, až ti budou naše palcáty do té tvé helmy mlátit. To něco zažiješ. Tak, tady to zničíme. Příští salvo. Jo, příští salvo. No ale to už bude... A no tak. Dobře, tohle už jsem trošku přehnal. To už je trošku moc blízko k ním. Tak, ale tady už by to mělo být úplně bez problémů. Je to tak? Jo, on už je dál nepošle. Super. Tak a mezi tím tady... Jsme naprosto v pohodě. Nic špatného se tu neděje. Tak, parádička. Tady je pořád připravená rezerva, kdyby náhodou došlo na něco špatného. Ale myslím si, že ji nikdy potřebovat nebudeme. Ale je hezké ji mít. Tak, jak to vypadá s penězi? No, nějaké máme, ale ne moc. Ale jídlo se nám už začíná pěkně zhromažďovat. No, ono se není čemu divit. Při tolika sadech. To je nádhera. No... Skoro 300, tak to hnedka prodáme a hnedka jsou další peníze. Super, takže koupíme nějaké palcáty,
80. Koupíme ještě dalších 20, což znamená, že budeme mít 100. 100 palcátníků. Potom do něj naběhne. No a ještě to tak nějak tak přemýšlím, můžeme zvýšit i rychlost, protože tady už v podstatě teďka budeme jenom čekat, až se nám dobijou salvy kamení, získáme více peněz, postavíme to vojsko a půjdeme do nich. Protože oni už teďka nemají rytíře, ani pořádné, ani jízdní účišníky, takže si víceméně všechno musí stavět oni sami. A jak všichni víme, oni v tom nejsou zrovna dobrý. Ty si myslíš, že my jsme opravdu nějaký malinký vojáček, nějaký malinký panovník, který si myslí, že tě může pokořit? Proto jsi takhle namyšlený? Jo, my si to brzo vysvětlíme. Budeš poslední, tebe si vychutnáme, frajírku. Tak, ale to vypadá tady. Máme málo lidí, potřebujeme více lidí, abychom to mohli potom rychleji snajmout. Takže tady budova. Tak, ale to vypadá. Máme daně? Daně máme, i přitom máme hodně jídla. Takže nějaké to jídlo prodáme, tak ty 200 a pojďme si, kolik máme kamení. Před chviličku jsme to kamení prodávali a už ho máme zase tolik, to je opravdu skvělé. Tak, máme 100 palcátů, teď už jenom koupí brnění. Tyjo, to brnění nějaké hodně levné, no, máme už i brnění. Tudíž v tuhle chvíli už potřebujeme jenom našetřit. A je to, tohle byla poslední jejich budova na jednotky zdarma. Konečná. I když pravda, že největší hrozba z toho byly ty kopí a kopí sami o sobě už žádná hrozba nejsou, tudíž ničemu mu to moc nebylo, protože podívejte se na to. On se ani nepřiblíží. Ani nepřejdou. Ani k poslednímu brodu se nedostanou. Blast and thunder. You ask for a simple task to be done and what do you get? Ty si myslíš, že si svým vojákům dá jednoduchý úkol nás porazit? To je herkulovský úkol a nemůžeš se na ně zlobit, že ho nesplnili. Přece jenom tohle prorazit s tvým vojskem hodně těžké. Tak, ale co my teďka uděláme je, že nebudeme používat ty peníze. Mohli bychom, ale jak jsem říkal, předkud jsme prodali kamení a už máme zase 200. A zároveň už je skoro 100 železa. To když prodáme, máme peněz dost. Tak, i když počkat, tohle přesuneme tady nahoru, aby se to potom nepletlo do těch jednotek. Tak, a kamení nabito, tak to hodíme na prase, tady mu na ty sípky. Jo. Ale copak, prasátku se to nelíbí. Jen se neboj, to nebyl teprve začátek, přijde toho mnohem víc. Tak, no, zbrojnice krásně plné. Tak, my jenom ty jednotky rychle najmeme, abychom nemuseli zbytečně dlouho čekat. Uzavřeme kamenolomy. Uvaziště na vola, což nám dá slušné množství volných poddaných. Tak hnedka je využijeme. No, to už je hodně pěkné. Teď to zase zapneme, abychom zbytečně nepřicházeli o další kamení. Tak, to už dlouho nepotrvá. No, už se nám tady pomalu listy schromažďují. A slušná armáda, pak ještě pár jízdních lučišníků a půjdeme na to. No, heleme se. A druhá věž je v háji. Tak tohle jsem neplánoval. Dobře, není úplně v háji, ale není na ní žádné vojsko, což je v podstatě to samé pro nás. Potom už jen zboříme bránu. Vím, že on tady má ty dřevěné bočce, schované jako pasti. Je to nepři... My ti brzo zabubnujeme, neboj se. Zabubnujeme ti palcáty. A z toho už se nepamatuješ. No ale mezi tím se podíváme tady nahoře Sherry. Zatím si je... Vidíte to? On prostě si nedá říct a on než to dořek, tak v podstatě přišel o veškerou armádu, co tady měl. Ten je naštvaný, to se mu vážně nelíbí. Ale co, začal si tím sám, že byl proti nám. Tak, teď už jenom posledních pár vojáků. A budeme pomalu, ale jistě připraveni zaútočit. Tak, dělejte, dělejte. Jídla máme dost, takže potom co udělám je, že ještě vypnu ty sady.
kamenolomy i úvaziště vola. To znamená, že jim potom hodně podaných, nemáme hodně lučišníků a budeme v pohodě. No, to je zase přes 200 kamení. Opravdu v tuhle chvíli už není o kamení nouze. Ne o kamení, o peníze nouze. Tak, co bychom mu vybombardovali teďka? A víte, co vybombardujeme teďka? Tohle. Ať se necítí tak v bezpečí. Nelíbí se mu to. Nelíbí se mu to. Ale nebude se mu to líbit ještě víc. Je fakt, že sice tady má vodní nádrže, ale mohli bychom to nádherně vypálit. Ale vzhledem tomu, jak velkou už budeme mít armádu, až tam napochodujeme, tak bychom se tím zbytečně jenom zdržovali. Tak, to bychom měli. A teď máme k dispozici 100 palcátů. A těm je rozdrtíme. Opravdu, když se podíváme, tak tady ani nemáme nějak extra moc lučišníků, kteří nám to tady celou dobu drží. Ale opravdu neuvěřitelně nám pomáhají ty balisty. To je strašně velká pomoc. Tak, budeme mít zase kamení. Tak mu rozboříme. Třeba tady. Pěkná rána, hodně toho padlo. Tak, když se podíváme na prase. Ten chudák nic nemá. Tady, má tady někde kamenolom? Pane, že tady má na železo a asi ani nemá kamenolom, protože nestaví znova ty hradby. A to je pro něj hodně špatné. Tohle pro něj bude znamenat trpký konec. No, ale my už teďka máme zase, koukám, rekruti jsou zpátky. Takže sady, kamenolomy a úvaziště všechno uzavří, což nám v tuhle chvíli dává pěkných 80 poddaných dispozici. Takže je všechny krásně využijeme. Akorát to chvilku potrvá naklikat. No tak, ještě pár. No tak, ještě posledních pár. A máme to. Super. No a teď už to jenom krásně všechno zapneme. Tohle jsme si krásně mohli dovolit, protože máme furt 600 jídla v sípce. A než to jídlo dojde, tak všichni budou pracovat zpátky a skáme další jídlo. Tak, zase už to máme k dispozici. Zkusíme to zničit tady. Docela to vyšlo, takže použijeme tuhle cestu a zkusíme se vyhnout těmhle pastem. Tak, a jak to vypadá? Kolik máme v tuhle chvíli? Aha, moc typu jednotek, to ani není vidět. Dobře, tyhle ozdravíme, přece jenom zbytečně je tady nenecháme trpět. Tak, to máme tyhle, tyhle a ještě tady jich je pár. Tak, a to už budou pomalu všichni, ještě jednou je postavíme. Tak, aspoň pár. Tak a to tím vypadá, kde jsou ti zranění? Jo, těžko říct, ale asi někde tady. Tak, to bychom měli. 134, to ještě není úplně to, co potřebujeme, potřebujeme ještě trošičku víc. Tak, ještě pár. A došlo zlato, a tak víte co, končíme s tím, jdeme na ně. Vrhneme se na ně, nedáme jim šanci. Tak, tu máme druhou útočnou skupinu a víc jich ani nepotřebujeme. Střelecká podpora, útok zblízka a to je vše, co my potřebujeme. Tak, pojďte. Tak, ty kuše nemají, opravdu nemají šanci. No, během chvilky bude po nich. I když je také fakt, že nám jich hodně zemře, protože ty kuše, ta síla je obrovská. A nelíbí se ti to? No, já se ti nedivím. Přitom, co se ti teďka ještě stane navíc. Moment, tady jsme nějaké kuše, dorazíme rychle. Tak, už jsme na místě, abychom nemuseli přes pasti a na něj. Tady někdo, a ne, nešeli přes pasti, super. Tak, a hotovo. Prase je mrtvo. No, říkáš, že nezemřeš, ale já si myslím, že už jsi moc mrtvej. Tak, to vypadá tady. No, tady už je to v podstatě také hotovo. Jen teďka zničíme ten jeho bláhový útok. Tohle nemá šanci na úspěch, to jeho. Přitom kolik jich ještě pořád máme. To je neuvěřitelné. Dobře, teď už se znižíme trošku rychlost a trošku si to vychutnáme. To už jsi bez peněz, měl jsi 12 000. A nejvíc času ze všech svých spojenců na to, aby se rozvinul. A stejně jsi to takhle zahodil. No, já bych slyšel hrát s někým jiným, ale on už tu nikdo není.
A je to. Ani to nestihnul pořádně doříct. No, a tohle je konec mise. A já si myslím, že i v dobrém čase. Takže já doufám, že se toto video líbilo. Mnohokrát vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u příštího. Takže, na viděnou.